Zdravím vás, mý posluchače, mý fanoušky, mý prostě všechno prakticky. A i teoreticky třeba by to tak mohlo být, pokud byste ten telefon zvedli. Zdravím vás, děkuji za shlídnutí a sledování a sponzorování mého kanálu vašimi shlídnutími, jako jsem řekl. Takže já jsem člověk, který dělá rap, který rapuje. Baví mě hodně všechno možné prakticky, co se dá, co se nedá dělat. Skákal bych bungee jumping, bráško. Skákal bych po střechách, nejradši bych se teleportoval. Běhal bych časem. Dělal bych prostě všechno takový to floatkovský, co se na světě dělat dá. Taky bych zhubnul. Ale máme tady prostě nějaké problémy, které jsou v mém mozku a v mozkách jiných lidí. Nedá se přesně nic dělat. Ono být zapojený v brainstormingu, což je bouře mozku, kámo, kde prostě, vole, dávají lidi svoje nápady ven a píšou je třeba na tabuli pomyslnou. Pak se každý ten nápad probírá. Což je těžké v této diverzitě tak toto ustát, protože člověk nějak vypadá, nějak se chová, něco dělá, naráží do tady té skříně. A bráško, to není všechno. Nejde o tom do ní nenarazit. Rozumíš? Rozumíš. Takže to byl takový vtípek na začátek, my pokračujeme dál, pustíme písničku. Mám tady připravenou písničku. You gotta fuck with me. OK, takže do tohoto. Do této směsky pouličních psů začíná hrát instroška. Fuck with me, you gotta fuck with me. Ale to mělo být jenom podkres, protože já jsem si s váma chtěl ještě dál povídat, bráško. Takže když to tak shrnu, nesmím ani narazit do té skříně, nesmím tady zablokovat kabeláž, kterou tady mám. Jediné, co můžu dělat, je se plavit a bavit se. Proto se bavím. Já třeba stojím u Teska celý den, brácho. Rozumíš? Tak to seš hele na pána, to bych těžko dal, nejdýl jsem snad stál někde v Rokytnici jako král, kde jsem se dozvěděl slovíčko šup a rozšířilo se najednou po celém světě, rozumíš? Rozšířilo se světlo, rozšířilo se, vole, všechno, moje tempo. A bráško, rozumíš, já nejsem žádný posratý demon, já jsem světlonož, Felix, Zoko, brácho. To už něco znamená, proto se snažím ti ukazovat i neukazovat svůj pusu, protože nevím přesně kam koukáš. Já si koukám neustále na svoje koule, protože je mám taktéž, chápeš? To mě baví. Mít sem tam nějaké ty koule. Já jsem říkal, že bych vám zarepoval nebo něco takového, ale nudil jsem se. Ale furt ze sebe dělám room man, neboli show man. Rozumíš? Který řekne týpkovi čest a myslí na to, že jestli mi bude mlátit moje bezdomovce, takže ho zbiju. Pak, když nebude mít 2 metry a nebude to taká kurba, kterou bych si netroufnul. Rozumíš? A když ne já, tak přiběhne moje smečka, která tam většinou se mnou postává taktéž ten celý zasratý den. Před tím Teskem. A čeká. Vole. A fakt nečeká na ty, kteří tam přijdou jen tak, vole. Na 5-minutovku, kámo. Pa, lala. Mám v peči.
proto se snažím nevysírat, tak nebuď mentál. Toto je další, co jsem vám chtěl vysvětlit, brácho. Takže dobře poslouchej. Řeknu vám, jak mi myšleno, snažím se nevysírat, tak nebuď mentál. Poslouchej tu logiku v tom. Snažím se nevysírat znamená dle mého názoru, že snaha se cení. Že já nevysírám schválně, radši někomu pomůžu, vole, dám to málo, co mám. Dám, vole, ty malinký hovínka. Jak králík, vole. Chápeš? Aby byly hovínka pohromadě. A vy, srajdy, vole, který máte tolik prachu, že nevíte, co s nima, mě z vás úplně, ale úplně špatně. Zle. Jak z tvýho gamblu, kde všechno prohrála. A jenom ses nechala koupit, jak totální píča a sračka. Rozumíš? Takže z vejšky nasrat na zasrané z bohatlíky. Z výšky. Rozumíš? Doma umí machrovat každý, toto já dobře chápu. Ale jde o jednoduchou věc, že já jsem venku každý den už několik let tady ve dvoře a jezdí se na mě koukat nejrůznější lidi, kteří jsou z bohatýci prostě z kraje, vole, až ze dvora a nejsou schopni pomoct a rozšíří odboj přirozenosti tak, jak já chci. To děláte. A to dělat budete tak, jak já chci. Takže mi tak maximálně polip se prdel a hotovo. Tak, toto jsem vám chtěl v první řadě říct, takže nebuďte mentální postižení, jako jsou oni. A podívejte se na to jinak. Podívejte se na to tak, že lidi se mají podporovat Geroj systémem, což je nejstabilnější systém a existuje tady vždycky tak byl, že tvůj otr nebyl debil jako ty. A já si můžu pustit tady třeba ze stažených souborů, bráško. Lazy Flow Grime. Jo, tak jo. Ne, to je vole, zrovna tahle a Eskimo Bounce. A bráško, kdybych mohl, tak na vás tady teďka ukážu vám své obrázky, které mám tady na tý, tady vole. Tady vole. Tam. Rozumíš? Tam, kam koukáš, tam jsou obrázky, které jsem nakreslal a nechci se mi je sundávat ze zdi. To je asi tak on pokoj můj tým free. Můj pokoj free, vole. Do něj by se řeklo, že by mohla patřit nějaká buchta. A já ti říkám, že já, když jsem tady měl naposled kynutý knedlíky, tak jsem od nich byl tak poprskaný, že mi to nedalo, vole. A musel jsem si nahrát nějaký posraný video. Do kterého, vole, jsem repoval. Takže mi vysvětli ten private mode. Rozumíš? Pokoj je můj team free, je tento bordel, který tady vidíš, vole. Takhle ty kabely tady na posteli. A to by se ty kokoti chtěli bavit o něčem, co je prostě kontraproduktivní. Vole, ať na se mnou stojí třeba Bianca Johnson, nebo já nevím. Což není taká piča, chápeš? Jako, vole, špatný vakcíny od Johnson & Johnson. Pokusní králíci? Vole, já mám Pfizera. Zasraná další myšlenka, která mi přišla, je ta o covidu. To je taká, vole. To je taka. Takže vás poprosím, chcete-li atakáka, tak prosím,
buďte zde a buďte heroes s námi. Ať jste třeba z Číny, z Japonska nebo od někať, tak já nevím. Ale buďte heroes, chápeš? Mr. Might and Magic, co mě aspoň trošku vyvede z té svoje míry. Jinak mi z toho už přepne a hrabne. Což ani vy nejste, protože když vám člověk jako já nabízí technologie, brácho, napsaný svýma prstama na zasratý stůl, který není vidět, ten je tam. Tam teda respektive tak tam. Toto je moje levá ruka, můj oblíbená fráze. A pičo, nebydlím v Praze, ale dvůrkávé nad Labem, jo? Aby si nemyslel, že jsem Pražák. Já tady rozjíždím naprosto unikátní slang, který je naprosto nový, předbíhá všechny splněné tvoje laťky. Já, pičo, lezu do schodů, chápeš? Proto tam máš to pičo, kokotí, zmrklí, zmrdlí. Smrtky. Chápeš? Není prdel vyjebávat stolika lidma naraz, jako to dělám já, Felix Exoko. Rozumíš? Svoj krav magou rozbíjím a mířím na ně, na ty špatňáky. Dělám to slovem. Například. Že třeba ej, uhybám prostorem. Rozumíš? Ale dělám to tak, že jdu ven mezi lůďa, a ne falšuju své ego. Nara ego systém. Někde uprostřed těch zasratých sfér. Vidíš, ozvala se mi tato knížka, to není. Je to, kámo, skřínka. Tato skříň velká, která mě tady velice irituje v tomto prostoru a opravdu mi dosti vadí. A já se učím taktéž. Je to takový moravsko-ostravsko-český slang, bráško, protože se mi to páčí. A budu mluvit, jak chci. Rozumíš? Já se prostě uvolňuji na mluvě. Ale nemůžu to dělat na úkor někoho. Pak, když mě nechcete poslouchat, nikoho nenutím poslouchat mě. Jednoduchá rovnice. Já jsem tady ten hlavní spisálek a pisatel k této story, takže poslouchej. Budem se bavit ještě o něčem jiném. Prodávám Amun H03 USB audio mixer. Už mě vysírá. Tak ho chci prodat. Koupil jsem ho za 899 korun. A právě na něm nahrávám tuhle stopu, jestli vám přijde dobrá, není problémy si ho koupit. Prodávám ho za 500 kč. Když teď nahrávám, slyším pískot, pískání. Ale v tom videu pravděpodobně ten pískot pak není. To je docela dobré. Ideálně se tady dá schovávat svůj sound system. Uvědomuji si, že to nahrávám pro vás, ale jde o to, že není třeba si to tak plnohodnotně uvědomit. Důležité je udržet pozornost nad tím, co říkáš, aby to dávalo aspoň nějakou logickou posloupnost. Dá se mluvit o čemkoliv velice dlouho, dá se mluvit v odrážkách, a dopomáhej mi k tomu imitace, levitace mé ruky a další pazvuky. Teď třeba jsem využil v mluvě rýmy, abych se nad nich odrazil. Koukám, že to je myšlence další. Já vím, že když jsem v hospodě, ty lidi to velice baví, velice. Jen jsem nepříjemný v těch okamžicích. Protože si furt stěžuji na to, co nemám, vole, anebo na to, co mě trápí. No, co s tím? Nebudu vás zahlcovat jako správný mluvič svými problémy, ale jedná se o toto. Žádný, jestli tam nemáte nakliklou tu mřížku, musím ji dát pryč. A
chytnu se této teda a ukážu vám své prostorové chápání, takže teďka ze mě vzletěl na chvilku Oximilián, brášku. Toto všechno a tento přenos, který vám čte trošku myšlenky, je v pohodě. Já mám rád čtení myšlenek. Přijde mi to jako slyšet myšlenku prakticky. A prakticky je půl třetí. Rozumíš? 2:31. Pardon za ten krkavec. To jsem si z vás chtěl udělat takovou menší srandu. Já takhle občas v hospodě třeba dělám krkavce, že krknu. Neprdím v hospodě. Ale na záchodě, když někdy jdu a zapomenu zavřít dveře, tak to třeba je možná i slyšet, jak čurám. A bráško, já ti říkám, že důležité je být jako mezi něco, jako mezi holká kluk v komunikaci, chápeš? Jestli to umíš, tak pojď, jestli to neumíš, tak zmlč. A třeba i skap. Protože já nemám žádný problém. Nemám existenční problémy. Žiju v Evropě, ve středu Evropy, v České republice, ve Dvoře Králové nad Labem. Jako jeden z 17 či 18 tisíc obyvatel, chápeš? Nebo možná míň. Ale v tuhle dobu jich máme prostě přes 10 tisíc a je to míň než 20. Pays business, chápeš? Opět krásná myšlenka. Můžu mentorovat, protože jsem znalý psychického uvažování. Manipulace, legrace, imitace, intonace, chápeš, je to tak, že hlavně nebýt žádný zrádce. Zrádce je pro mě ten, který nevyhazuje své peníze za druhé lidi, chápeš? To jsou pro mě zrádci a nasrat jim. Ze dvora jich pár znám, je to špatně, můžeš se podívat na sociologický pomlčka pábitelský video. Kdybych teď mohl v cukuletu něco udělat, přejmenuji ho na nasraný sociologický pábitelský video. Protože jsem tam šel v totálním crashi, jako furt chodím v crashi, a oni na mě furt co srali. Chápeš? Takže nasrat jim na hlavu. Vole, já neříkám, ale na policajty to je, hele, na kriminálku FBI a další takovýhle články to je. Rozumíš? Proto teďka bychom to okořenili a uděláme takovou schovanou vložku, kámo, na volavku. Tak brácho, poslouchej mi dobře. Mně nevadí vůbec, že někdo hulí trávu, že si mezi sebou prodávají, že ji konzumují, že jí vole. Všechno. Mně nevadí ani tak pervitin, když s ním lidi neřídí a nedělají píčoviny, které se nemají dělat. Nebo když ho nevařej doma a prostě škoděj dětem. Ani na této úrovni mi nevadí ostatní drogy. Mně vadí, když člověk sere na člověka jako tady mástřil v ceremonii z Dvora Králové nad Labem. Už co roky. A co si cežuje teďka? Že, vole, že si ho beru do huby. Proč to dělám? Protože ho chci normálně nechat zavřít, chlapeš. Zavřít, vole, do kriminálu. Ale já jsem takhle hajzl, že, vole, já nechci ho nechat zavřít. Já chci, aby na té kriminálce, aby jsme ho provařili. A aby jsme, vole, ho donutili říct všechno, co ví. Chápeš? Protože to, vole, je česká, slovenská, rakouská, německá, vole, USA, Finsko, všechny země, Čína, vole. To je o všech lidech něco. A oni potřebujou mít člověka, který jim bude říkat, jak se věci mají. A ne, vole, oni píčusáci, radši, vole, cestujou s časem tam zpátky, dělají chyby.
a vole, nikdo to o nich neví. Takže nasrat. Tak toto nebude. Bude to FBI, kriminálka České republiky a všechno možný, kde oni řeknou, co mají. Takže běž a běž je rovnou udat. Každého jednotlivce. Takto se předchází do zkratky, kde se dělají z lidí superhrdinové na úrovni intelektu. Neposrat se z každého jedného člověka. Já vám můžu říct, že můžu tam říct asi tak tyhle 50 lidí, kteří by mohli odkazovat na dalších 5 milionů lidí. Je to moc nebo hodně, je to málo, ale postupem by byly odkrytí ti špatňáci. Proto jsem opravdu na nervy ze spolehu svého velkého intelektu, že se to takto neděje. Berte tohle jako briefing, ku příkladu, k přípravě na nějakou extázi. Bráško, toto jsou extatické stavy mého mozku, kde já skáču z jedné strany na druhou po svých hemisférách a opravdu mě to hodně baví. Ale teďka k tomu jádru věci. Kriminálka, FBI, USA, NATO, NAVY, všechny tyhle složky jsou ready na rozkrývání zla. Chápeš? Oni se snaží dešifrovat systém, na který já nadávám, protože ho dobře znám, protože je špatný. A já potřebuji, aby když oni ho chtějí dešifrovat, aby, vole, byl dešifrován ten systém. Chápeš? Jsem zoufalý z tohoto, co se děje. A dal bych několik tisíc facek každému z těch člověků, kteří sám nešel a v tuhle chvíli se neudal. Rozumíš? Byl bych 100, každý by dostal 10 facek, to by ještě přežil. Abyste nemysleli, že jsem se úplně pomátnul. Rozumíš? A toto je akční video, chápeš? Kde já se probouzím sám v sobě. Jako velice nasratý člověk, žádný robot, nebo jenom Zoko, ale George, chápeš? Když si představím, jak jsem na ně nasratý, tak se to nedá. A pojďme dál, abyste viděli, že mám chuť se s váma bavit, protože jsem se s váma dlouho nebavil, nebylo žádný reakční video, kde bych se dělal něco mluvil. Tak tady mě vidíte v celé své kráse s obrovským břichem, se kterým mám velký problémy. Na úrovni toho, jak se mi nelíbí. Ale bráško, to není jen tak jedajaké břicho. To je politánské břicho. Protože já jsem politánec. To je, kámo, přes speciálně upravený břicho. Tak, že je moje. Rozumíš? A já si všechno upravuju. Special mix by Felix Zoko. Koho toto všechno zajímá, můžeme jmenovat jména. Ale vyšlo by to, co vníveč. Protože proč? Protože mám málo sledovatelů. Rozumíš? Lidi jako já mají teďka v téhle době málo sledovatelů, protože nikoho nezajímají. Protože oni nás nechávají jen tak zhebnout, vole. A mě je z nich zlé, vole. Rozumíš? Kdyby mě někdo za moje revolucionářské, revoluční, postrevoluční a postgraduální výroky chtěl třeba zabít, tak co já udělám na té ulici? Nic. Neudělám vůbec nic. A to je bída, žal, kámo, když pořád na kraj, tak se mají, tak mě zamavaj.
Jenže, já jsem teď ve svém pokoji a pokoj je můj team free a jsou nasraný, že jsem vám toto všechno musel říct prostě, jak to je. Takže, ve zkratce, vzhledem k tomu, že jsem opravdu naštvaný na tu intelektuální skupinu, ke které patřím, a já jediný lídr veřejných, chápeš, slov, které jsou pragmatické a pravdivé, faktické, zaměřené přímo na ten terč. Tak co? Budu muset něco udělat. Už nemůžu, vole, všechny tolerovat a jen mlčet. Proto to není dobré mlčet. Uděláme soupisku a já vám ji řeknu, soupisku hackerů. Tohle nazvu asi něco jako, vole, česká hackerská intelektuální skupina. A promluvám k vám já, vole, autonomní článek, třeba si myslím. Mám v piči. Ale řeknu vám, jak to tady celý funguje a takhle, a zjistíte, že se dopracujete, kde šifrujete závěr. A to tak, že byste všechny ty lidi dali na kriminálku, vole, ve dvoře. Což je právě, vole, ten nejhorší vtip možný. Protože toto je záležitost minimálně pro FBI a NATO. To chce vyjednávat člověka jako já, aby byl na to, vole, já snad založím nějakou politickou stranu, která bude, vole, normálně, vole, militaristická obranná strana. Co to bude asi jmenovat. Až ji založím, jako se střední školou nemůžu založit, vole, tu jo, myslíš, že nemůžu založit stranu? Ty si myslíš, že všichni ty připojení hekři tady umějí, vole, že jen tak jako doma sedějí a čumějí, jo? Tak to si myslíš úplně chybně. Protože, vole, oni normálně jdou a konají, jenže to není vidět, protože jsou hloupí a tupí na některé věci. Sorry, bráško, ale oni používají jakoby vyčkávací techniku na lídra. Já jsem lídr, proto, vole, už mě to sere, ale prostě říkám vám to, jak to je, vole. A mám v piči. Teď jsem se urazil, vole. Protože to, co si o mě někteří z vás teďka myslí, tak to je úplně hrozné, vole. Já vás nenutím koukat na ten stream, vole, teda na to video. Nenutím. Nikoho z vás nenutím. A že mluvím trochu jak kinder? Proč asi? Protože, vole, kinder gang, který tady je, je prostě úplně zásadní. Takových dětí, vole, které já mám na své straně, mi je minimálně, vole, miliarda dětí, chápeš? A už je na tobě, do kolika těch let bereš tu miliardu. Statisticky. Já to beru empiricky, chápeš? Já jdu s pravdou a už mě to sere. Bráško, samovyvolený mistr ministr disů prezident beefů. A tam to už je spíčovina, ten zbytek těch rýmů. Co, vole, já mám kvalitní rýmy celou dobu, vole. Chápeš? Celý můj text je kvalitně udělaný. Je nejlepší na světě v českém jazyce. To jsem já, vole. Felix Zoko, pracovní přezdívka moje avatara. Rozumíš? Ale jak tam ten týpek, například Hugo Talks, pak opakuje, vole, někoho jiného, špatného, tak promiň, ale to ne. Nebo když Smek udělal, vole, s Frajer s Flex Kingem, kde Frajer Flex King se v těch záběrech ani nevyskytoval. Vole, nazývá lidi potkany. Vole, chápeš? Nechápeš nic. Tak jdi do piči. Všechny, vole, slavné bytosti, vole, jim naskákala, vole, sláva do hlavy, vole. Ale
furt to tady jede jak má, vole. Protože jsou tady lidi jako já, kteří vůbec, vole, nevím, nad čem přemýšlíš. Rozumíš, povím ti příběh. Zálesí, part one. Otevřené okno do našeho krásného domu, já spím, unesou tě do hradu. A tam tě nechaj, vole, ve sklepení spát, vole. Jenže, oni tě nenechali jenom spát. Zasraný Lichtenburkové, vole. Chápeš? Kill this shit. To je jenom těžký příklad, vole. Toho, co se tady spíčeně dělo. A mám v pěti. Pokračuju dál. Mohl bych vám vyprávět touto cestou mnoho příběhů, které se možná ani nestaly. Například příběh o mé hlavě. Ale ať tohle není věřte nebo nevěřte, vole, tohle se fakt dělo, víš co? A i kdyby ne mě, mně se o to jenom zdálo a nemohl jsem se probudit. Tak se to dělo i dalším lidem, vole. A ty lidé, co? Tam umírali. Rozumíš? Špatné? Ano, špatné. Jenže já jsem, vole, v tuhle chvíli jenom apoštol. Buď rád, že máš takového apoštola, který na tebe mluví česky. Jo? Děkuju ti za, vole, schlínutí. Čus.